ono to je i sport FC, ježiši. Chyba maličkosti já neřeším vůbec. €10 000 bys chtěl, 10 000 euro. Uvedeme si, kolik já mám peněz teď. Tady ty denní rozpočet, to je ono. 4 000 euro. Takže my se, klapče, asi nedohodneme. To je moc a ty bys chtěl kolik? Zkusíme ho. Klíčová. 4 roky, jasně, pojď. Bez výstupky. Tak to se mi líbí, dal si splat, co chceš. Já ti dám pryč bonus a přidám ti tam 300 euro navíc. OK, je tam, borce, je tam. Nepotřebovali jsme dávat žádných 3000 euro za něho. A tam vlastně tím, jak jsem si vytvořil vlastní tým, tak tam mám i gólovou skladbu. Kerncraft pořádně. Tak pojďme na to. Dobře, Mata, a kušej. A to je tvoje. A to je tvoje, chlape. A to je tvoje, a to je tvoje. Je tam trošku víc nahlas. Slyšíte tu hudbu? Já tu hudbu slyším. Smith, s tím jsme podle mě smlouvu taky nepodepsali. Tak pojď, ukaž mi, proč bych ti měl dát tolik peněz. Už to chápu, proč. Ach jo, hele, 2-0, ok, dobrý. Jo, hráč je tady ten balon. Na, jaká díra v obraně. Kurva, hoši, ty vole. To se normálně zbláznili. Jeden prošel přes tři. Ale dobrý, 2-1, jako ještě nic není jako rozhodnutýho, jo? Ale zároveň... Jo? Mata! Gol! Gol! Jo a Georgíku, a pojď! Co tě v té Chelsea naučili? Ne. Já se píču. Ne. Faul. A to si nechám písknout jako. To se zblázní normálně. Hele, vystřídáme. V klidu, nebudeme nikam spěchat. Počkáme, než se to vystřídá všechno. V klidu. A my taky střídáme. V klid. Teď nikam spěchat. Tak ještě jednou si pojďme zatleskat. Dobrý, už mě to fakt nebaví. Ale trošku jsme pozdržovali, ukázali jsme, kde je tady alfa sakra. To jsou zmeci, ale prostě člověk jsou rychlý ty šuliny. Co to je, kámo? Prostě mi fakt dostaneme gól, kámo, prostě v 94. minutě, kámo. OK, v klidu. Jarvis postrádá. Co to je za shit, kámo, málo... Tam ani netrénujem, dělám vyvážený trénink máte teď všichni. Co kecáš, šulina. Bradford, aha, tak to není Brandon City, je Bradford to je. OK. Tam je náš golman na hostování. Já zkusím, jak se jmenuje, jestli na hru nebude hrát. North se jmenuje, North. Má 0 zápasů, nevadí. Krásně nám tady zalejte naší Nelson Road. Pane bože, to je trávníček. Začíná tady krásně v Nelson Road. BSM trofy. Jo, jaký balonek. Tak to je ale za červenou tohle. Jo, Welsh. Gol. To je až moc easy to. To je nějaký moc easy, ale jako v klidu jo. Postupíme z League 2. Jo, dejme tomu prostě, jako víte co, ta první sezona. Necháme to takhle jo, třeba jestli se dostanu teda do League 1, což jestli se vůbec dostanu, tak si to asi zvýším, tu obtížnost, určitě. Tyva, to se bojím, jsem možná posral. Bez karty? Jako fakt bez karty? No tak jo. A gol. Ježíš, co si děláš prdel, Welshi? Welshi, co si tam mácháš rukama, ty blbče? A Smith? On to sabotuje, kámo, on nechtěl podepsat smlouvu, nedali jsme mu víc peněz, tak nebude dávat góly, kámo. Kašle na to, kope, hele, kope roh. Aspoň rožek kopni dobře. Ne.
Nevadí. Neumí střelit na míko patrohy, co prostě stávají těm nejlepším. Protože má kapitánskou jo, tak Ačko. No. Víte, kdo dal gol? Víte, kdo dal gol? Je to fucking Mata! Já věděl, proč ho podepisovat. A Mata, ježiš, on je i tvůrce hry, ale velš to zase pojebe. No a. Ale Khalid, Khalid. Khalid. Khalid, Khalid, what a fantastic goal, man. Neuvěřitelný. Koukni na něj, koukni na něj, jak jsi běžel. Prásk. Ne, hele, koukali jste si na hru, nechytá černý golman? A já myslím, že nechytá. Doufám, že jsem tady ten streamil, nebo jen tady teď like, nevím, prostě follow, pozdravení a ahoj příště, ahoj, ahoj, uvu, uvu, ahoj, ahoj. Takový bonus, moje vysvětlování série Ted Lasso. Tak a já mám kariéru za Richmond, jo, kdo prostě trochu se pojevuje v tom světě fotbalu, tak víte, že existuje seriál, který se jmenuje Ted Lasso, a je to o tom, že prostě na amatérský úrovni nějaký trenér amerického fotbalu prostě vyhraje s nějakým týmem něco a v Anglii vlastník klubu AFC Richmond, jo, je to muž, který má ženu, on tu ženu začal podvádět, tím, že se rozvedli, tak museli si rozdělit, že jo, majetek, ona dostala klub. A tím, že on ten klub měl rád a ona ho začala nenávidět, tak chtěla ten klub totálně potopit. Tak jakoby zavolala toho trenéra amerického fotbalu do Anglie, aby přišel trénovat Richmond. Tak. A protože to je prostě borec, tak to fitnul, dokázal trénovat fotbal úplně bez problémů.